roce 1991 vznikl v severní části Somálska na území zmítaném občanskou válkou, násilím a velkou chudobou. Dnes mi volali a vyhrožovali. Po volbách na ně pošlu policii a dám je zatknout. Nezávislý stát Somaliland. Západ rád poučuje o demokracii, ale v Somálísku je demokracie součástí kultury. Somálísko. Demokratický experiment. Ve středu ve 20 hodin na CS History.